Bílý princ. Seděla dívka u okna ve starý chaloupce. Byla nahá, ňadra se jí znášela plný vášně. Bradavky tvrdý jak diamanty, týhle básně. V zeleném oblaku oči se jiskřily. Zlíželi do dály, čekali na prince. Prince vynořil z hluboký nory. Spřežení černých ohnivých ořů tálo ho za dívkou. Nevěděl o ní, tálo ho přirození. Byl to silný oř. Letěli jak splašený. Dívka v zeleném dýmu u okna seděla. Cítila dupot z dalekých končin. Vášeň v ní proudila, nemohla dočkat se, až do cesty ohnivým ořům postaví se. Černý ohnivý oře už letěli. Bílý princ kočáru sedí, hledí, kde dívka se zjeví. Už se to blíží, už se to blíží. Dívka to slyší. Stane, stoupne si do cesty. V hlubokým lese a čeká. Koně se ženou, stromy se zdouvají. Z okna kočáru princ křičí. Prr, prr. Všichni jsou v kočího snu zmatený. Koně ho neslyší. Dívku smetou do výšin nebeských.